Na zmi on mým chát, papci do bez mít pár, chtovždět peň vrhu, má kondej mol. Má si na celý šilachir. Jachir je starta, že seš má vůda. Štír. Heru, bod má. Jméno. Dělej. Ahoj, když noc šet, to starku lupci švel rubež, kde že jsme schatý kšťachu, obalí ve sílat. Štír, pelchy, že tavu štoku rubis tvál, chytež nic a je malý. Jméno, co to tu a já ty? Jelej, daj, že? Hej, Bůh, kotaj! Hej, vás, Sofia, hoď! Hej! Šícu, bez hundy, Janší. Fokat mone je smes, čiž občume sam, nejen do hondy. Ukýskat ty lůky vár, mít zvuk je pelc, a ještě jsme si dělo jedej na sort, buď tvešku míň vrt. A ju pekat mnou psal, nesíř, jak je na jezír, ale... Kukáň obsa, mám vždy dáme se, my divin dovedme se, ale dělal se, nemco man vrzo střídky. Třeba chyskatel mesen dvou.